Roudnická základní umělecká škola je plná nadějných hudebníků a zpěváků, ze kterých se pomalu ale jistě stávají hvězdy první velikosti. Vidět to bylo před několika dny na koncertě v Galerii moderního umění. Dnešní koncert je velice zajímavý tím, že se koná po 2 letech a že nám vůbec jsme šťastní, že nám vláda umožnila za dodržení všech protiepidemických opatření tento koncert konat. A jsme moc rádi, že naši žáci mohou ukázat něco z toho, co se v průběhu letošního roku i toho minulého naučili. Je to samozřejmě mnohem více motivační než všelijaké ty online koncerty, takže jsme rádi, že konečně vystoupíme před živým publikem. Skladby si žáci pod vedením učitelů připravili takové, aby se hodili do prostředí galerie, zněla tudíž klasická hudba. Já tady chodím do ZUŠ okolo 9 let už. Hraju i na klavír a i zpívám. Moje rodina byla vždycky hudební, táta je hudebník a tak mě to tam vedlo přirozeně a hudbu jsem si taky zamilovala. Dneska budu hrát trio s paní učitelkou a s mojí sestrou a od Qie, Cezar Qie. Budeme hrát 3 kusy a na to byla taková listovka a pak hraju solo Dvořáka, romantický kus, číslo 3, tak tam je jedna pasáž, ale jinak průměrně, tak ona se netrénuje jenom samozřejmě samotný přednes, ale trénuje se k tomu další věci a ten přednes se pomalu ukládá, než se pořádně uloží. Já budu klasicky zpívat Děvče z Moravy. Já už vlastně od malička zpívám pořád vlastně. Takže myslím, že to byl dobrý nápad jít tady do Zušky a začít zpívat. Na závěr koncertu vystoupil smyčcový soubor základní umělecké školy, ke kterému se přidal mladý nadějný kontrabasista. Bylo to vůbec jeho první veřejné vystoupení.